přejdi. Chraň nás, Pane, před těmi, kteří k nám přicházejí se špatnými úmysly, a probuď v nás soucit a dobrou vůli pomáhat těm, kteří trpí násilím a jsou pronásledováni. Hospodí, pomiluj. Daruj nám schopnost udržet si radostné mládí v každém věku a připravit si vyrovnané období neodvolatelného stárnutí. Hospodí, pomiluj. Podpoř naši snahu porozumět a odpouštět nejen našim odpůrcům, ale mnohdy i našim nejbližším. Přijmi naše velké díky za letošní jubilejní ročník Festivalu proti násilí Mene Tekel, který usiluje o pravdivé poznání a vyrovnání se s minulostí a o vytvoření spravedlivější společnosti v budoucnosti. Hospodí, pomiluj. Věčný Bože, náš Otče, veď nás, abychom podle příkladu statečných studentů a mladých lidí, kteří se stali oběťmi totalitních režimů, dovedli překonávat strach a zbabělost tam, kde je třeba s odvahou vydat svědectví pravdě i za cenu osobních obětí. Pomoz nám, abychom se jednou spolu s našimi drahými sešli u tebe v nebi a aby tam nikdo z nich nechyběl. Prosíme o to skrze toho, který byl pro naši svobodu nespravedlivě souzen a odsouzen, Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Modleme se společně těmi slovy, která nás sám Ježíš naučil. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuved nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Boj za svobodu a za důstojnost člověka není jednorázový proces. Je to proces, který probíhá celými dějinami. Svědčí o tom i současnost. Na mnoha místech se i v dnešních dobách bojuje. Jedním z těchto míst, kde nedávno probíhaly intenzivní boje o svobodu, důstojnost člověka, byla i Ukrajina. Vítáme mezi námi jeho blaženost Svatoslava Ševčuka, arcibiskupa Ukrajinské řecko-katolické církve a vrchního arcibiskupa Kijevsko-halického, který přednese své svědectví. У цій молитві я хочу пом'янути 10 мільйонів українців,
убитих штучним голодом в часах Сталіна в Україні в 1932-33 роках. В této modlitbě bych chtěl vzpomenout 10 milionů Ukrajinců, kteří zahynuli za hladomoru v roce 1932 až 33 během doby Stalina na Ukrajině. Цей штучний голод українці називають голодомором. Tento umělý hladomor je nazýván hladomor s velkým H. A міжнародна спільнота називає його геноцидом українського народу. A mezinárodní společenství nazývá genocidou ukrajinského národa. Já též chci v cí modlitvě zhadat 70. річницю насильницької ліквідації української греко-католицької церкви в колишньому Радянському Союзі. V modlitbě chci také vzpomenout 70 let od likvidace ukrajinské řecko-katolické církve. 8. березня цього року минає 70 років з так званого Львівського псевдособору. 8. března летошнього року уплине 70 лет від Львовського так званого псевдосиноду. Цей псевдособор став початком хресної дороги для митрополита сімох єпископів Української греко-католицької церкви. Tento pseudosobor, pseudosynod, se stal začátkem křížové cesty metropolity a 70 biskupů ukrajinské řecko-katolické církve. Na čas své likvidaci naša církva v 46. roce narachovala blízko 3000 svěšenníků. Naše církev měla v roce 46 kolem 3000 kněží. Сотні монастирів. Stovky klášterů. 3 duchovních seminárie i 1 bohoslovskou akademii. 3 semináře a 1 bohoslovskou akademii. Все це було знищено і церква перейшла в підпілля. Toto všechno bylo zlikvidováno a církev odešla do ilegality. Близько 800 священників насильницько було приєднано до московського православ'я, як і всі храми нашої церкви. Více než 800 kněží bylo násilím převedeno pod Moskevský patriarchát pravoslavné církve, stejně jako kostely. Тільки в 40-х роках і тільки з Західної України було депортовано близько мільйона людей до Сибіру. A v té době bylo ze Západní Ukrajiny deportováno na Sibir kolem milionu lidí. Цей псевдособор став початком нищення греко-католицької церкви в Чехословаччині, в Польщі, Румунії, Угорщині і в інших країнах, які знайшлися під радянським поневоленням. В тогдашнім році почала ліквідація греко-католицької церкви таке в Československу, в Маďарську, в Румунську, в Польську а ве всіх інших землях, які спадали під совєтський блок. В цій молитві сьогодні я хочу згадати усіх православних, протестантів, римокатоликів, євреїв і мусульман, які зазнали репресій від комуністичного тоталітарного режиму. В této modlitbě bych chtěl vzpomenout všechny řecko-katolíky, římsko-katolíky, pravoslavné, všechny protestanty, židy a muslimy, kteří zažili pronásledování během komunistického režimu. Але цілий народ, народ, який визнає своєю вірою мусульманство, був депортований із своєї землі. І цей народ називається кримські татари. Jeden celý národ byl deportován ze své země. Je to národ, který vyznává muslimství a je to národ nazývaný кримські татари. За всіх них сьогодні лунає наша молитва до Богородиці. Za ně za všechny se nyní pomodlíme modlitbu k Bohorodičce. Dostojno je voistinu veličati blaženou tebe, Bohorodicu, присно блаженну і пренепорочну.
i Matěr Boha našeho, čestnějšo vid Herove, незрівнянно славнішу від серафемів, що без отління Бога Слово породила, сощу Богородицю тебе величає. Vážený otče kardinále, vážení členové Ekumenické rady církví, vážení účastníci dnešní děkovné bohoslužby zblízka i zdáli, i ze vzdálené Ukrajiny, která je nám srdcem blízká. Dovolte mi, abych poděkovala vám všem za účast a všem duchovním otcům za bohaté završení festivalu. Za hudební dramaturgii patří poděkování Josefu Pšicovi. Děkuji smíšenému sboru ČVUT v čele se sbormistrem Janem Štajerem a dětskému pěveckému sboru Lilium z Litomyšle v čele se sborministriní Lucí Vavřínovou. Díky patří i autorům všech festivalů, manželům Řeřichovým, Kuchtovým a ostatním spoluautorům za dobře vykonanou práci. Dnešním dnem končí jubilejní 10. ročník Mezinárodního festivalu proti totalitě, zlu a násilí Menetekel. Po 10 let jsme naslouchali slovům pamětníků a politiků a závěrem bylo vždy, tak jako dnes, poděkování našemu nejvyššímu pánu nebes i země. Zaplať pánbu. Vás obdaří pokojem Pán, který světlem zvítězil nad temnotou. Amen. Ať vás obdaří pokojem Pán, který životem zvítězil nad smrtí. Amen. Ať vás obdaří pokojem Pán, který láskou zvítězil nad samotou. Amen. Požehnej nás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Thank you.
starobylými zdmi svatovítské katedrály v Praze právě dozněly poslední tóny a poslední slova ekumenické bohoslužby za popravené, umučené a zemřelé politické vězně, která zároveň uzavírala sedmidenní festival proti zlu, totalitě a násilí pro paměť národa Mene Tekel. Bohoslužba se konala za účasti Ekumenické rady církví, Konfederace politických vězňů a Arcibiskupství pražského. Intenzivní zkušenost s totalitními režimy má i inženýr František Šedivý, účastník protinacistického i protikomunistického odboje, který zažil na vlastní kůži prostředí věznice v Mírově, stejně tak lágrů v Příbrami nebo v uranových dolech v Jáchymově, přímo u takzvané věže smrti. A já tady vítám mezi námi právě našeho drahého hosta, pana Šedivého. Pane Šedivý, v době toho komunistického převratu v roce 1948 jste byl mladý 21-letý student. Vlastně v 25 letech jste šel na dlouhou dobu potom do vězení. Zároveň víme, že také jedním z témat Konfederace politických vězňů je zapojení mladých lidí do veřejného života. Chtěla bych se zeptat, jak jste to vy prožívali tehdy, vy a vaši vrstevníci v tom osudovém únoru 1948, jak jste se na tom podíleli? My jsme tehdy jako mladí lidé pováleční, kteří jsme zažili rok 45 a kteří jsme také zažili ta léta, která byla před ním. Ale my jsme také zažili léta, která byla po něm. A my jsme měli tu zkušenost z toho politického života po roce 1945 po válce, kdy jsme vlastně všichni byli rádi, že jsme tu válku přežili. Protože ta naše generace byla, nebo ten náš ročník, byl jeden z těch posledních, kteří se do té války bohužel museli také zapojit. Nuceně samozřejmě. A tak ten náš život probíhal za účasti toho politického života těch dospělých. A my jsme získali veliké zkušenosti o tom, co se vlastně děje. My jsme prožívali tu dobu stejně jako naši otcové nebo jako naši dědové, kteří prožili první světovou válku v Rusku, to znamená tedy v místě, kde se rodil bolševismus. My jsme tak něco věděli o tom, co se tam dělo. My jsme věděli o masakrech, které často následovaly potom, kdy naši legionáři museli opustit některá města, kde jim lidé projevovali sympatie. A když tam potom vtrhli hordy bolševiků, tak tam celou řadu lidí pomlátili. Tohle to všechno jsme věděli. A věděli jsme také o tom, jak dopadla Ukrajina, jaký byl hladomor na Ukrajině, kterou se snažili tehdy bolševici pokořit, jaké jim síly stačily. Také jsme měli něco přečteného o tom, co se dělo. A tak naše vědomí a náš pohled na bolševismus byl zcela jasný. Proto jsme v roce 1948 téměř všichni stáli proti. Dá se říci, že studentská veřejnost byla z 95% protibolševická. Těch 5% ovšem bylo těch, které si potom tehdy omotali tehdejší, tedy ti, kteří se zmocnili vlády kolem prstu a oni také, tito studenti, dělali, co oni chtěli. Těm jsme se mi potom dostali samozřejmě také do mlýna, ale to už byla kapitola jiná, proti tomu jsme se my stavěli a my jsme také chtěli, aby my jsme také bojovali proti tomu, aby komunismus dále neexistoval, aby celé ty všechny ty snahy byly zbrzděny, aby záměry komunistů, aby se neuskutečnili a zase nastala později, nebo potom, aby nastala svoboda, aby přišly ty časy, o které my jsme usilovali a na které jsme my byli zvyklí do roku 1938-39, když nastaly ty časy výjimečné. Jste dlouholetým členem a také místopředsedou Konfederace politických vězňů. Zároveň také víme, že jste autorem publikací reflektujících právě brutální metody komunistického režimu. A jak
Jak reaguje právě vaše uskupení na ty nedávné dny, kdy médii proběhly zprávy právě o prohlášení komunistické strany, která se neustále hlásí k tomu odkazu únorového puče? My, političní vězni, tady konfederace politických vězňů, všechny tyto řeči a tyto jejich postoje kategoricky odmítáme. My odmítáme vůbec tu existenci, nutnost nebo řekl bych oprávnění existence komunistické strany v České republice vůbec. My se domníváme a jsme toho názoru. Stojím za tím názorem, že komunisté měli být postaveni před soud, i když teda ne soud hrdelní, jako oni byli zvyklí, ale před soud, který by morálně odsoudil jejich činy, který by morálně odsoudil všechno to, co oni páchali, to, co zamýšleli, to, co udělali, i to, co nakonec ještě neudělali, protože už na to pak neměli čas a doba se změnila. My jsme proti tomu a budeme, myslím, až dokud tato organizace bude existovat, budeme my stát proti komunistům a budeme stát vždycky za těmi lidmi, kteří se budou pro tuto zemi domáhat práva, svobody a těch čistých ideálů, na kterých je postavil Masaryk. Tak moc děkujeme za vaše svědectví. Právě zkušenosti, jak dlouho vězněného pana Šedivého, tak dalších statisíců politických vězňů nám mohou být doteďka jakýmsi mementem, připomínajícím, jaký velký dar právě svoboda a demokracie jsou. A děkujeme za jejich svědectví a za jejich neskutečnou sílu a odvahu, kterou projevovali. Vážení diváci, vysílali jsme pro vás živě z katedrály svatého Víta Václava a Vojtěcha z Pražského hradu. Odkud se nyní loučíme a zveme vás ke sledování dalších pořadů televize Noé. Požehnané postní odpoledne.